Takže Sevastok, čau, pozdravte. Čau. Takže, dám mým dětem pár otázek a uvidíme, co mi na ně odpoví, jo? Tak jdeme na to. Jste připraveni? Ano. Dobrý, takže, jak se máma jmenuje křestným jménem? Ivana Gáborová. Křestním jménem. Ivana. Jak se jmenuje? Ivana. Tak. Tlustá nebo hubená? Hubená. Hubená. A neptá se, neptám se na mámu, jo? Ale jenom tak, to je jedno. Malá nebo velká? Malá. Malá. Co máma ráda jí? Jahody. Jogurty. Jogurty a trika jahody, jo? Dobře. Co si máma ráda obléká? Tričko, bílý tričko, růžový nebo bílý tričko a ty černý Hodně. legíny. Kusový. Už jsem to skončil. Tady. Kolik je mámě let? 30. 30. Jaký bys mamce dal dárek? Pyšáky. Vyšáky. A A ty? prstýnek nebo náušnice. Ty, na co se máma ráda kouká v televizi? Můžu první já. To je jedno, kdo mluvte. Zastíná láska. A ty? Na co se máma ráda kouká v televizi? Teď mi ještě jedna se je láska. Jo, a ty? Teď mi ještě jedno No, říkám. napadlo. Ulice. Taky. Dobře. Teďka, co máma ráda dělá? Uklízí. Uklízí. To dělá ráda asi, jo. Co máma často říká? Maxíčko a Damianku, nedělejte to. Matičku, tam Janko, Zase tady nedělejte. bordel. Zase tady je bordel. Proč vždycky musím uklízet v pokojíčku? To se musí Já to tady nevydržím. zazoupit. Jedeme dál. Kam bys s mámou chtěl jet? Do Bulharska. Do Bulharska, ty? Do Hollywoodu. Do Bazénu, Hollywoodu. bazénu. Do bazénu. Já do Hollywoodu. A kousadíka. Kouzelníka? Jaký kouzelníka? Počkej, nebo on to vysvětlí. No, on ještě malý. Takový kouka na TV. Je koukat se s ní na kouzelníka. Na filmy a tak, jo. No, teďka, co máma ráda dělá, ale to jsme stále, co máma se to řezeka, dobře. Čím bys chtěl být, až budeš velký? Teďka nech jeho první, dám Janku. Co bys si chtěl být, až budeš velký? Co bys si chtěl dělat? Mám tátu Až budeš velký, chci být máma a táto, jo. A co bys si chtěl ale dělat třeba, co by tě bavilo? Když Počkej, tak počkej. je zabít mámu. Zabít. Chtěl bys si zabít mámu? Proč? pičáku. A ty? Já mám těch možností fakt hodně. No tak povídej. Pojď Tanečník, blíž, ať tě jo. vidím. Tanečník, zpěvák, hudebník, astronaut a stavitel. Stavět tu. A ty? Zabít mámu. Jo. No super, dobrý. To vyšlo. Takže brávy nějaké. Takže jsi vrak, no. Čeho se máma bojí? Pavouku. Pavouku tmy. Tmy. No. A co mámu rozčiluje? Když jsme na ní zlobí. Když jsme A nebo děláme bordel. a milujeme bodovou a pasy. Co? Jo, a když jí mláčíme. Vy mlátíte, tak si byste jeden chce zabít, jeden mlátí, byste nějaký vrazi. No, Chudák máma. nejsme Sedni si, vrazi, sedni si, ale sedni jenom když si. tak uděláme, tak ano. Jo, že takhle. No, tak teďka, jak se jmenuješ ty teda? Tam A dál? Dončo. A kolik ti je roku?
To je kolik? Dvakrát dva. Počkej, ty to jsi. Jedna, dva, tři, čtyři. Správně, čtyři. Dvakrát dva, a ty se jmenuješ jak? Maximo Dančo. Tam to řekni. Maximo Dančo. A kolik je? 8. Tak, takže zamávejte. Ahoj. Dvakrát dva, čtyři. Dvakrát.